Dobrý den, slečno. Dobrý den. Mohl bych vás zastavit na 2 minutky a zeptat se vás pár otázek? No, co potřebujete? A neměla byste náhodou 5 minutek času tady na krátké interview? Myslím, že jste říkal 2 minutky. No tak 5 nebo 2, že to je jedno. Jde vám to brzo? No, za chvilku. Na co se potřebujete zeptat? Já totiž to jsem z televize. A